Obec Ratíškovice pojala oslavy 80. výročí osvobození Ratíškovic a konce druhé světové války velkolepě, a to hned několikadenním programem od 6. do 10. května roku 2025. Jednotlivé dny jsme vám podrobněji přinesli v jednotlivých reportážích. Nyní vám slovem i obrazem přinášíme shrnutí, které uvedl starosta obce Ratíškovice pan Martin Čupálek. Připomínáme si 80 let od konce druhé světové války. Nejenom osvobození, ale nazvali jsme to i vítězstvím, protože naše armády nebo složky se aktivně účastnily na všech frontách, tak proto i to vítězství. Dneska tady začínáme ty oslavy a je to vlastně přednáška o konci druhé světové války a to osvobození tady v rámci našeho regionu a okresu Hodonín. Zítra bychom měli pokračovat, což je taková už větší akce, bude to vernisáž dobových fotografií tady z Ratíškovic a plus různé nějaké takové artefakty tady z války, co kdo přinesl tady z občanů. Třetí den, který nám do toho zapadá, je pochod kolem Ratíškovic, kdy jsme se domluvili s děvčatama, které pořádají tady ten pochod kolem Ratíškovic, že to zvolí tu tématiku tady různých míst a nějakým způsobem se do toho zapojí, takže jsou tam místa spojené s druhou světovou válkou a lidi kolem nich budou procházet. A pátek je vlastně ten nejslavnější den, nebo slavnostnější den, kdy budeme si připomínat všechny padlé a vůbec padlé v té druhé světové války. Tu sobotu bychom to nějakým způsobem tady zakončili koncertem 3 sester. První den byla připravena zajímavá přednáška a také beseda v knihovně na téma konce druhé světové války na Hodonínsku a Kyjovsku. Přednášejícími byla paní Hana Sýkorová z Masarykova muzea v Hodoníně a paní Galina Rudská ze Státního okresního archivu v Hodoníně. V publiku zasedli i pamětníci nebo rodiny pamětníků, kteří také přednášku doplňovali svými poznatky nebo paměťmi. Závěrem prvního dílu je třeba připomenout důležitá data pro Hodonín a Ratíškovice, a to, že Hodonín byl osvobozen dne 12. dubna roku 1945 a Ratíškovice o 6 dní později, to je 18. dubna roku 1945. Významný to den pro obec. Druhý den oslav pokračoval speciální slavnostní vernisáží, kterou připravili manželé Irena a Petr Bařinovi. Vernisáž slavnostně zahájilo 10 cvrčků ze základní umělecké školy Dubňany pobočka Ratíškovice pod vedením paní učitelky Marie Ostříškové. Výstava zdokumentovala dění ve válečných letech 1938 až 1946. Přinesla informace i příběhy obyčejných lidí, kteří se ukrývali, i významných vojáků či letců, kteří se zapsali do historie a dění druhé světové války. K vidění byly také artefakty z druhé světové války. Vizualizaci, myšlenku i grafiku oslav nám představila paní Michala Uhlíková a na závěr atmosféru zpříjemnila cimbálová muzika Malena. Krásnou tečku vernisáže vytvořili žáci 9. třídy a pod vedením paní učitelky Ireny Konštandové předvedli svou letošní polonézu. A máme tady třetí den, který vyslal lidi do terénu a přírody v rámci 42. ročníku pochodu kolem Ratíškovic. Trasy nám představila paní Dagmar Kantorová a lidé se pak mohli vydat na cyklistické nebo pěší trasy. Pěší trasy byly doplněny kvízem a spojeny s významnými místy a pomníky padlých hrdinů z druhé světové války. Pochod se koná již tradičně 8.5. a toto datum se dodržuje. Tak nezapomeňte se příští rok přidat. Nejslavnostnějším dnem byl bezesporu pátek 9.5.2025, kdy celé odpoledne začalo v kostele mší svatou za padlé v druhé světové válce. Po mši se všichni účastníci přesunuli k pomníku padlých hrdinů před kostelem, kde byly položeny věnce a zazněla státní hymna. V čele s čestnou stráží se poté průvod přesunul na hřbitov k pomníkům pana Jaroslava Kotáska, člena skupiny paravýsadku Speltr, a pana Václava Kadlčíka, pilota RAF.
pomník pana Kadlčíka byl slavnostně odhalen a pan farář oběma pomníkům požehnal. Věnce kladly významné pozvané osobnosti. Celý ceremoniál zajišťovala 22. základna vrtulníkového letectva z Náměště nad Oslavou. Zajištěn byl i slavnostní přelet vrtulníku nad pomníky a hřbitovem. Slavnostní ceremonie se zúčastnilo i mnoho spolků a přímo se zapojili do programu. Následně byla u spolkového domu zajištěna prohlídka policejní i hasičské techniky. Poslední sobotní den patřil koncertům a tím i slavnostnímu zakončení oslav. Na letním parketu spolkového domu vystoupila kapela Tři sestry a tím zakončila velkolepé pětidenní oslavy 80. výročí osvobození obce Ratíškovice a konce druhé světové války.